A připrav se. Bez komory. Bez komorově. Ty máš malucha. Vrajíš tu já jsem si spálil, já si stále. Aha, jo, v pohodě. Tak, čele, jsi připraven? Pozor. To si zalepíš. Skončil, vybíjí prázdnou, mi ukáž, vidím rána jistoty. Jo? No, vidím, do pouzdra. Čas 24.01, seber 24.01. Si zásobníček a pojď.